Takže teď budu editovat a piju čaj. Prostě jo, chápu, příští měsíc, no tak do konce měsíce budu do Čech, tak se moc těším. Udělám ještě to znamená, že budu jezdit do Londýna, že jako jdu do Londýna zítra. A tam vás někdy uvidím, jestli chcete, tak běžte do Londýna. A tam vás uvidím, tady je můj brácha. Je noc, chápete? No. Takže to je, to taky nevím. Videa. Takže prostě jakože... Já. Jak mi to sdílel, ne? Ve vodku. Já. Jak mi to sdílel, že on. Už jsem to smazala. Dobře, takže budu editovat. Takže David je nesmaskej. Můj brácha je gay. Ano. Konce měsíce, jak jsem řekla, půjdu do Čech a budu vlogovat. I můj brácha, asi to nevím. Jo, a dáme to na YouTube, takže... Doufám, že mi nebude sekat. No, a... And I am English, Anglo-Anglish. Běžte na můj channel, jestli umíte anglicky. Dave, H-O-H-O 22 22. Odeberte, subscribe, ledno. Dobře. A ji neodebrujete, je blbá. Debolu. Co už vůbec není, ale lávku bude, protože ona to bude mít. Dobře. Nebudeš facku tady nebo potom? Že to je mojeho bráchy, myslím si, nevím. Takže, jako, jo, to je jeho. Počkejte na to kliknu. Dave H. 22. Protože můžu. Takže my teď jdeme na YouTube. Takže ten máme fails, ale my nekoukáme na fails. Ano. Přihlásuj se, prosím tě. Jsem černá, to chápu. I'm saying, Jordan Smith. Like what the F. Jo, dala jsem tam 26. Sakra, co to je? Dobře. Přijdu vám za chvilku, až to udělám. Takže už to mám. Jsem na tom, to je moje. Vidíte to? Takže tohle je moje. Tak já, teď ten vlog už skončí, tak čau.